Jau. Uvědomte si hodně věcí, jak se tady žije, skurveně žije. MC Lou za Mikem, Liberec 2012. Tak poslouchej čistou pravdu. Liberecký město, najdeš tady všecko, k fetu se tu dostane i malý děcko. Je tu spoustu násilí, od čeho je policie, já vám jen říkám, jak se tady žije. Každý tu na sebe dělá jenom drby, tohle to je běžná věc, před rokem tu byl upálený bezdomovec a tohle dokáže udělat jenom nějaký blbec. Tohle není konec, je toho mnoho, jenže vy o tom víte. S prominutím velký hovno, zkuste zapátrat o věcech, co se tu stalo. A věřte, že toho sakra není málo, ale je toho dost, jenže tady převažuje jenom skurvená zlost. Ve dne to je díky línu, večer se tu bojíš o vlastní hubu a o svůj vlastní život. Nevíš, co se stane, dnes, zítra, pozejtří, tak se zamysli, co vlastně děláš, a aby se to změnilo, o to se snaž. Říkám to lidem, že bych to chtěl změnit, nejde jenom o mě, jde i o vás. A jestli si myslíte, že to je zmarněný čas, tak to není. Já jen doufám, že se tenhle prokletej Liberec změní, aspoň do doby tu vládla pohoda a mír. Pohoda, pohoda, pohoda a mír. Pohoda, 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 mír.